Ahoj, Jirka Hubík, nový video a já teď mám krátkou pauzu, sedím tady v zasedačce, takže možná bude trošku rezonovat ten zvuk, ale přesto jsem se s vámi chtěl podělit o jednu věc, kterou jsem si přivezl jako z mojí cesty po USA. A jak víte, jestli sledujete moje sociální sítě nebo stránku eConsultant.cz, kam dávám souhrn veškerých svých aktivit, který dělám, články, které píšu, videa, které natáčím, podcasty, které mám, tak asi víte, že jsem byl v Americe, byl jsem na cestě snů a navštívil jsem několik zajímavých věcí a mimo jiné jsem navštívil One Infinity Loop v Carpentinu, kde jsem se měl konečně možnost podívat na místa, kde pracoval Steve Jobs, viděl jsem místní Apple Store, a načerpal jsem tu atmosféru okolo a udělal jsem si vlastní obrázek na to, jak vlastně vypadala centrála Apple za Steva Jobse. A přemýšlel jsem, co si tam odsaď odvízt. Mají tam krásné hrnky, mají tam krásný trička. Já ho bohužel dneska nemám na sobě, ale přivezl jsem si dvě hezký trička. Jedno, který má AirPods, tak jako na tom tričku poskládaný, a jedný, který má HomePod, je docela zajímavý. Někdy ukážu, jak hezky designově vypadají. Nicméně potom jsem tam chodil po Apple Store a říkal jsem si, co si z takovéhohle místa odvízt zajímavého, aby mi to každý den připomínalo, že jsem se tam konečně dostal a viděl jsem One Infinity Loop a měl jsem tu možnost tam být. Mohl jsem si vybrat hrníčky, mohl jsem si vzít tužku, mohl jsem si vzít blok, ale tyhle ty věci už jako historicky mám, nebo jsem si od někoho nechal přivízt. A tak jsem potom říkal, tak si koupím něco z produktů, ale iPhone mám, iPada mám, Apple Watch nový mám, tak ani tam jsem jakoby nenašel prostor. A říkal jsem si, co si odvízt. Tak jsem říkal, co jiného si tam koupit, než nějaký hřemínek Apple Watch, protože mám rád hřemínky a nosím je. A mám rád třeba tyhle ty Nikeový na sporty a na cokoliv jsou dobrý, ale mimo to těch silikonových mám několik bílý, červený, modrý, takže podle nálady a podle sportu. Pak mám rád ty kožený, jako je tenhle hnědej, nebo tady mám ještě černý kožený. Ale říkal jsem si, který řemínek si tam koupit, aby byl zajímavý, aby mi za to stálo ho nosit. Takže jsem se na něj díval a co myslíte, že jsem vybral? Já vám to hned řeknu. Koupil jsem si pásek Hermé. A já už jsem nedávno kupoval hodinky kamarádovi, které dával manželce, tím ho zdravím. A říkal jsem si, koupím si Hermé konečně jako hodinky, ale já pořád nejsem ochoten jakoby dát tu hodnotu za něco, co má jenom trošku pozměněný displej, nebo respektive jinou grafiku na displeji a možná nějaký zajímavý řemínek, ale mě tam chybí jakoby příběh. Jo, je to Hermé je společnost, která je známá ve světě mody, Apple je znám ve světě technologií, dává mi smysl, proč ty dvě věci se spojují dohromady, ale moc mi nedává smysl ta cenová varianta, respektive jen to, že když si koupíte Hermé, tak dostanete jenom pásek a jiný displej, nebo nějak jinak ty hodinky přizpůsobený nejsou. Takže já mám klasický hodinky, nerezový, který jsem si pořídil, a pásky Hermé se mi strašně líbily. Líbil se mi jeden hnědej, který má takový perforace, a docela zajímavý, ale když už jsem měl možnost si ho osát a setkat se s ním, tak už mi tak zajímavý nepřišel. Navíc je to nejčastěji fejkovaný řemínek, který můžete koupit u nás v Čechách za 300 korun, bude kožený, bude vypadat podobně, i když nebude dosávat samozřejmě té kvality, ale přišel mi to prostě ne už tak zajímavý a tak jako trendový a něco, co by mi to fakt jako dělalo radost připomínat. Tak jsem vybral trošku jiný a o ten se s váma podělím a rozbalím ho, jak vypadá. Vlastně budu poprvé mít možnost vidět, co jsem si vlastně přivez. Tak jdeme na to. Takže klasické rozbalování, stejně jako u Apple, jenom stačí zatáhnout. Nebudu řešit znova folie, někdo už mi psal, že jsem je moc řešil u minulého rozbalování, takže folie neřeším. A podíváme se, jak vypadá Hermé. Tak co myslíte, bude tam ten řemínek? Takže takhle to rozbalím, kryt základní. A tady už vidíte, že už je trošku jiný obal a je tady takhle vložený kožený pouzdro. Docela překvapuje. Nikdy jsem nerozbal Hermé, takže se nedívte, že sám jsem překvapený. A podívám se, jak to zabalili kluci. Tak tady nám dali takhle krásně návod. Takže si můžu vytáhnout návod. Obyčejný papíry, cedulky, tak jako jsme zvyklí u všech ostatních, ale design zvlášť. Samozřejmě i na tom obalu je Apple Watch a Hermé dohromady. Teď už jdeme na věc. Co myslíte? Tak tady je první kus. Takhle hezky oranžová barva Hermé horní část. A budu doufat, že tam je spodní. Je tam i spodní část. Takže takhle vypadá náramek Hermé, když ho vybalíte a v tomhletom pouzdru ho dostanete. Tak já se ho zkusím nasadit, bude to rychlý. Víte sami, že Apple Watch mají ten skvělý systém, kdy to jednoduše odepnete, zahodím starý, vezmu novej, opět vezmu, odsvaknu, vyhodím, vezmu takhle novej
a je to. Tak, tohle jsou moje nový Apple Watch s páskem Hermé. Jednoduše dáme na ruku. Takže má to 2 zdířky, můžete to dát jenom do jedné, takže je potřeba se na to víc podívat. A takhle vypadají na ruce Apple Watch Hermé. Já vám to zkusím ještě vyfotit a vložím fotku do toho videa, a jak to vlastně vypadá, udělám nějaký detail. Mně to přijde zajímavý, jsem zvědavý, jestli seženu oranžové boty v této barvě, abych mohl kombinovat, nebo oranžový pásek třeba na kalhoty, byl by asi zajímavý, protože já hodně kombinuju oblečení, černý boty, černý pásek, hnědý pásek, u sportu volím taky třeba mám běžecký modrý boty, tak si vezmu třeba běžecký modrý pásek, protože mi to přijde zajímavý. A díky, že jste se dívali, možná jste viděli unikátní rozbalování pásku Hermé, já nevím. A mým cílem není ukazovat vám něco úplně raritního a něco extra drahýho, ale já jsem vám tady chtěl jenom vyjádřit to, jak moc mě Apple zajímá, respektive jak moc mám rád tu jeho historii a jak tomu inklinu a proč jsem si vlastně pořídil něco, co u mě můžete vídat, což je pásek Hermé přímo z One Infinity Loop. Díky za sledování, mějte se fajn a já se budu těšit někdy příště. Ahoj.